rozsedli. Tak my máme ještě jeden asi. Ještě jeden? Já mám za to, že mám jeden. Nemluvil jsem s ním na tom s Pavlem. Ještě kdyby náhodou, že spadlo do alarmu. Kdyby to spadlo do toho alarmu, tak tam může vyběhnout třeba při tom total stopu. Když se zmáš ten total stop, tak tam vyběhne 42 alarmů. Od každý osy jeden alarm. Hmm. A když by se vám dostalo, je třeba 42krát zmášknout to tlačítko. Jo. On říkal, že s tím něco udělá. Ale najednou to smaže jenom ten jeden alarm. 42krát pro vykvitování těch 42 alarmů. Nahrál jsem něco tajné? Co by tady? Nahrál jsem něco tajné, to je 42 alarmů. To nevím, asi ne. No tak se vítám. Je teda režim, když to spadne prout, tak my jedeme, myslím, že se jedeme z dílu teda nebo ne? Teď je to připojený. Teď je to připojený, kvůli tomu jsme tam právě dělali to schazování pro ten DO. Že se tam dá někam nějaký digitální snímák. Kdybyste mohl poprosit, tady nějak si pohybujeme v rámci školení. Děkuji, pane. Dobře, tak se školte, já nebráním. A tady by to schodilo ten DO. A naopak, kdybyste to zaklou, to by bylo.